Dobrý den, vítejte u mé prezentace tvorby v rámci předmětu BMGA. Jako své téma jsem zvolil robota. Prvním úkolem byla bitmapová fotomontáž. Úpravou v programu Adobe Photoshop jsem vložil robota do fotky, aby vypadal jako že ho opravuji. Druhým úkolem byla vektorizace robota. Nejprve jsem zvolil metodu obtahu a následně metodu překryvem. Při vytváření blueprintu jsem si vzal svou vektorizaci obtahem a tu rozdělil, posadil na vhodné prostředí a okol toho. Pracoval jsem v programu Adobe Illustrator. Poslední část jsem stejně jako toto video udělal v programu Blender. Vymodeloval jsem robota a prostředí, následně jsem přidal shadery a naanimoval pohyb kamery, světla a jednotlivé obrazy z tvorby ostatních úkolů. Práce pro mne byla velmi časově náročná, jelikož jsem nikdy v žádném ze zmiňovaných programů nepracoval. Nejvíce mi bavilo modelovat v Blenderu. Děkuji za vaši pozornost.